Děkuju moc všem. Děkuju za to, že se tady můžeme popovídat o všem na světě. Já ani nevím, co chci říct už, vole. Já už jsem vám toho řekl tolik. Jsem rád, že jste mě někteří poznali i z druhé stránky, nejenom jako Magora. Víte, co mě sere? A vím, že to zase je zase takový sluníčkářský. Já vám seru na tady ty slova pojebaný. Žijeme jenom jednou na tomhle světě. Rodiče se o nás starají od mala. Chcou nám dát ten nejlepší život. A vůbec si neuvědomujeme počas škol, starostí, věcí, že vlastně nám ten život jakýmsi způsobem proklouzá mezi prstama a zbytečně se zabýváme těma ošklivýma věcima, co se děje na světě, je toho nejvíc ošklivýho. Pokud se budete chtít každý den zbudit a soustředit se na to ošklivý, tak fakt nebudete mít asi důvod vstát. Sorry. Asi nebudete mít důvod vstát. Stačí otevřít zprávy, přečíst si, že tamhle je to v piči, tamhle není práce, do školy vás nevemou, nemáte kamarády. Je hrozně jednoduchý spadnout do stresu a depresí. Všichni jsme si to zažili, všichni prostě to čteme na netu, ovlivňuje nás to. Ale my se musíme naučit jedinou věc, lidi, a to být šťastný, že teď žijem. Hele, uvědomte si, že pak už fakt jako třeba nic nebude. Vůbec nic. Hej, teď žiješ z masa a kostí, nejseš nesmrtelný. Je to strašná představa, hoši. Je to strašná představa. Že prostě jednou život skončí. Kdo ví, co bude potom, to teď neříkám, ale jednou ten život tady skončí. Jednou. Nevíte, kdy to bude, bohužel. Ale prosím, žijte ten život tak, abyste to mohli říct svým dětem, abyste na něj byli hrdí a abyste nelitovali ničeho, co jste v životě udělali. A pokud něčeho litujete, poučte se z chyb a žijte dál. Protože život je moc krátkej na to, aby jsme se furt soustředili na to špatný, když to sám dělám. Furt sám se učím v to, jak vidět jenom to pozitivní. Nejde to někdy. A je potřeba se z těch věcí poučit a kdyby nebylo tmy, tak bychom moc neobdivovali to světlo, chápete? Takže prostě ty špatné chvíle nám ještě udělají hezčí, ty mnohem hezčí chvíle. A i když vás fakt vůbec neznám, já nevím, jak to prostě líp říct, jak vole, mám být víc upřímnej, ale já prostě chci, ať už jsi kdokoliv za tím komplem, tak aby se ti prostě dařilo v tom, co chceš dělat. Zasloužíš si to. Zasloužíš si to tvoje rodiče. Zasloužíš si to tvoji kamarádi. Všichni, co jste tady, si zasloužíte úžasný život. Zasloužíš si to děti, který prožívají válku někde, ty vole, aniž by něco udělali. Narodili se do špatného státu, do špatného náboženství a celý život mají zkažený. Já si myslím, že každý člověk na tomhle světě, pokud se sem narodí, má právo na hezký život. A mrzí mě, když někdo je nemocnej, má nevylečitelnou nemoc, má těžký život, aniž by si to zasloužil. Bohužel s tím nemůžu nic udělat, než jenom poslat vám pozitivní energii a říct, že vám přeju to nejlepší. Přeji a bude ti přáno. A i když mi život spoustu vzal, tak mi i spoustu dal. A jsem za to prostě vděčnej. A budu dávat a taky dostanu. Vím to. Stejně jako vy lidi. Jste úžasný. Jste? Ať sedíš za tím komplem, nebo já nevím, jsi sprostej, vulgární, machruješ před kamarádama. Stejně v sobě každej, úplně někde v hloubi, máte tu hodnou duši, neposkvrněnou dětskou duši, která miluje život, miluje štěstí a radost, ať už si hrajete na jakkoliv drsňáky, nebo tvrďáky, nebo na kurvičky, tak v hloubi duše jste prostě dobrý lidi. Stačí jenom se nebát to ukázat. Mějte se nejlíp, krásnou dobrou noc, ať se vám daří. A děkuju za to, že můžu dělat to, co dělám. I díky vám. Bez vás by to bohužel nešlo.